Já vás zdravím. Já to možná ještě trošku upravím. Za mě to bude spíš o tom, jak to vypadá navenek a jak to funguje na lidi, než co to dělá jako ve střevech. Nicméně začnu od začátku. Ve chvíli, kdy běžný uživatel neznalý věci přijde na Team Forest a koukne se na šablony WordPressový, tak zjistí, že jich je tam přes 40 tisíc. Z čehož se v zásadě nedá rozumně vybrat. Takže si řekne, co to musí splňovat za technické požadavky, že to má být responsivní, že to má být nějakým způsobem čistý, má se to rychle nahrávat, má to mít dobrý support a tak dále. Když tohle to udělá, tak i přesto, že si tam nakliká téměř všechno, co ho napadne, tak se dostane na nějakých 250 šablon, které jsou si v zásadě poměrně hodně podobné. A je to jak s Buridanovým oslem, ale místo těch dvou kupek sena, jich tam má 250. Jo, nicméně, když už i z tohohle si vezme nějaký dvě nebo tři šablony, které se mu líbějí, a ty si proleze, tak se dostane do situace, kdy si teda zvolí jednu šablonu, projede si šablonu a zjistí, že to má 160 různých variant, jak ta stránka má vypadat. Jo, a v té chvíli v zásadě jako nastává tohleto. Jo, ten člověk si prostě řekne, no tak já jsem, když už jsem si vybral, tak jsem si vlastně stejně nevybral. Jo? Takže z mýho pohledu je důležitý se na to podívat trošku jinou optikou, než jenom technicky, ale spíš optikou toho, jak to na ty lidi působí. A když to trošku jako s obecním, tak základní otázka je vlastně poznat dobrý a špatný design. Jo, což je věc, která se dá velice špatně učit, ale existují nějaké pravidla a o těch já budu mluvit teďka. Jo, takže bude to spíš taková jako legrační přednáška, než by to bylo o nějakých technikálích. A já jsem si bral příklady i mimo WordPress, abyste si spíš zažili to uvažování, jak to má nebo nemá fungovat. Jo. Dám vám dva příklady. Tohleto, zvedněte mi ruku, kdo víte, co to je. Super, je vás relativně hodně. Já jsem si myslel, že to skončí jenom na obrázku, ale pak jsem si řekl, že mám jako pozerský rodiče, který by to mohli mít a fakt to měli. Takže pro ty z vás, kteří jako nevědí, co to je, tak není to ani útočná zbraň, ani se tím nedají napichovat tři jednohubky na jednou. Ale je to odšťovňovač od jednoho z nejznámějších designérů Filipa Starka. A říkali byste si, tohle jako je dobrý design, ale pak to začnete používat a zjistíte, že když si na tom vymačkáte ten citrus a neutřete to, tak se vám na tom udělají takové jako dubky, které už nejdou nikdy jako umejt. Musíte to držet takhle za dvě nožičky, protože jinak se vám to překotí a vylejete si i ten džus, který je pod tím. Tady jsou takové jako pacičky, které vám dřív nebo později odpadnou. Zničíte si to, když to dáte do myčky a nedáte to do žádného šuplíku. Jo? Mimo to, když to jako necháte někde a jdete spát, tak ono to potom chodí a kouká se to na vás v noci. Takže za mě tohle je jako příklad dobrýho designu, pokud chcete udělat dojem na svý gay kamarády, ale špatného designu, pokud se jedná o to, že si chcete udělat džus. Naproti tomu, tohle je toustovač od firmy Breville a vypadá ze začátku úplně normálně. Nicméně většina z nás má zkušenost s toustovačem takovou, že buď ten toast není úplně dopečený, v té chvíli to zamačknete a pak vám z toho vyjede něco, čím by se dalo řezat sklo. Jo, a tady ten designér si jako koukal, jak se ty lidi s tím perou a má tam dvě výborné tlačítka. První tlačítko je lift and look, což znamená, že vám to vyjede, vy se podíváte, jestli je to dobrý nebo není a zase to zajede. A druhá ještě lepší funkce je tady to tlačítko a bit more, o trošku víc, takže ve chvíli, kdy vám vyjede ten toast, tak vy zmáčknete a bit more a on se vám trošku dopeče, jo? Což je přesně to, co z běžného toastovače
dělá něco, co je pro vás užitečný a kvůli čemu si tu snídaně daleko víc užijete. Problém s WordPressem a webem obecně je ten, že ho používají lidi. A lidi jsou jako hrozný. Jo, já mám jako uživatelský testování dělám jako skoro každý týden. A ty lidi mě nepřestávají udivovat někdy v dobrým, ale spíš ve špatným. Já si vždycky říkám, hele, jak blbý je člověk, který má IQ 100, a teď si vemte, že polovina z nich je na tom ještě hůř, protože to je průměr. Jo. Nicméně ty lidi na webu nečtou, přečtou si tak 20-25% textu. Chtějí, aby se jim ty věci ukazovaly hned. Rozhodně nepřemýšlejí racionálně, spíš klikají na první věc, která v zásadě vypadá, že by mohla být, co hledají. A to se ukazuje i z AB testů. Ty lidi, jakmile něco nevidějí na první pohled, tak to pro ně neexistuje. Jo, my jsme, takže klasicky, když je nějaká harmonika na webu, tak my jsme dělali AB test, kdy jsme tu harmoniku celou roztáhli a nám to zvýšilo konverze 4x, protože ty lidi na tom webu opravdu strávili víc času, přečetli si to aspoň trošku víc, než když to bylo skrytý. Takže snažte se těm lidem trošku víc vstříc v tom, že oni opravdu se nechovají tak, jak byste chtěli vy, a pak to dopadá nějak takhle. Jo. A nakonec u nás to není o moc jako lepší. Já bych vám chtěl teďka říct, ve chvíli, kdy si teda už předvyberete nějakou šablonu podle nějakých technických parametrů, tak na co se podívat z pohledu designu a grafiky. Je to relativně jednoduché pravidlo, já vám to ukážu vždycky na příkladech, ať už webových nebo nevebových. A první a nejdůležitější pravidlo je jednoduchost a já bych k tomu dodal ještě pochopitelnost. Ve chvíli, kdy ty lidi na první dobrou nepoznají, co děláte, čím se zabýváte, proč by to pro ně mělo být zajímavý, tak můžete mít nejhezčí šablonu a web na světě, ale bude vám to k prdu, protože ty lidi odcházejí. Jo, oni vám dají, řekněme, 8 sekund své pozornosti a ve chvíli, kdy je nezaujmete, tak jdou pryč. Mimo to, jednoduchý weby nebo jednoduchý design obecně činí lidi šťastnýma. Oni to zkoušeli na tom, že jim dávali dvě verze kladiva a jedno bylo ergonomický a jedno bylo neergonomický. A zjistili, že lidi, kteří používají ergonomický kladivo, se u toho víc usmívají. Já nevím teda, jak to jako přesně měřili, ale to, co by vás mělo zajímat, je to, že tady jsem dal takový jako mírně kryptický graf. Nicméně tady je složitost designu, kdy tohle je vlastně nejhorší. A tohle to je nějaká satisfakce nebo nějaký jako pocit z toho. A ideální bod jako nejvyššího štěstí z designu je na stupnici od 1 do 10 mezi 2 a 3. Takže ve chvíli, kdy budete řešit, jak má vypadat ta daná stránka, budete mít nějaký builder nebo něco podobného, tak já jsem spíš proto, abyste to dělali co nejjednodušší a teprve ve chvíli, kdy zjistíte, že vám to nefunguje, tak to zesložitovali než obráceně. No, za mě, my když děláme nějaké optimalizace, tak je většinou první, co dělám, že jako odřezávám věci, které jsou zbytečné a pak až následně něco doplňuju. Ukážu vám pár příkladů. Přiznám se, že ne všechno jsou WordPressové weby, ale mně jde spíš o tu grafiku jako takovou. Tohle je nějaký studio z Francie, který používá docela hezký princip, ke kterým se dostanu, ale v zásadě všechno je to jednoduchý, mají i trošku podivně teda navigaci dole, ale budíš. Tohle je tuším nějaký australský výrobce toniků. Možná na konci přednášky zjistíte, že jsem jako hodně minimalistický i v těch příkladech, ale za mě v té čistotě prostě je velká síla i s ohledem na to, že čím víc prvků na tom webu máte, tím více tříští pozornost uživatele. Samozřejmě, když na tom webu je jenom jedna věc, ale Google a formulářový pole, tak toho si všimnete vždycky. Tohle je další příklad placatý peněženky Bellroy, které se vám vejdou do kapsy, aniž by to vypadalo, že máte placatou erekci. A druhý příklad je neméně důležitý, je to nějaká vizuální hierarchie.
A zkuste možná trošku přimhouřit oči, abyste zjistili, co na tom obrázku je. Uvidíme, jak máte jako dobrý instinkty. Kolik z vás vidí? Ano? Když přimhouříte oči, tak tady máte hlavu dalmatýna, tady máte tělo. Jo, tohle jsou třeba úkoly, které jsou pro počítač téměř neřešitelné, nebo pro umělou inteligenci, ale lidský mozek funguje na základě toho, že se snaží ve všem vždycky hledat nějaký řád a i ve věcech, které ho nemají. Nicméně vy toho můžete využít ve chvíli, kdy děláte, designujete stránku, tak vy si potřebujete říct, co na té stránce je míň a víc důležitý a pak to nějakým způsobem seřadit za sebe, myslím teďka jako v nějakém seznamu důležitosti. A pak s těma prvkama pracovat podle toho, jak jsou důležitý, protože ty lidi jsou jako unavený dost často. A čím víc jim jako to přemýšlení usnadníte, tím je to lepší. Jo? Takže jděte po nějakých jako instinktech těch lidí. A snažte se jim ty věci jako neznepříjemňovat. Já tady odkliknu. Tak nás to neruší. K tomuhle se vážou vlastně tři zákony. První je vlastně ten hikův, což znamená, že čím víc prvků na webu máte, tím delší čas ten člověk potřebuje, aby se rozhodl, co má dělat dál. Pak je Fitův zákon, který říká, že se vzrůstající vzdáleností potřebujete čím dál tím větší cíl, aby se do něj člověk trefil za stejný čas. On to vlastně zjistil ve chvíli, kdy mu dali jako úkol optimalizovat kokpit stíhacích pilotů. A tam vlastně zjistil, že pokud jsou ty kontrolky moc daleko od sebe, tak musí být větší, aby ten pilot vlastně dokázal za stejnou dobu reagovat, jako když to má blízko u ruky. A pak Okamuovo pravidlo, což je vlastně františkán někdy ze středověku, který prohlásil, že pokud existují dvě vysvětlení pro daný problém, tak je lepší vzít to jednodušší. Jo, já vás se snažím vždycky jako tlačit k té jednoduchosti. Tady vám ukážu web pro výrobce hodinek, který mám shodou okolností na ruce. Ve chvíli, kdy si na tu stránku podíváte, tak to první, co vás zaujme, je samozřejmě ohromná fotka. A to druhý, co vás by mělo zaujmout, je tlačítko před do košíku. Jo? Z mého pohledu by mohlo mít asi jinou barvu než černou, ale teďka je to modní, tak asi jako chtěli být s dobou. Jo? Nicméně, ve chvíli, kdy budete vytvářet nějakou stránku, tak si vždycky řekněte, hele, co je to nejdůležitější na té stránce, co bez čeho ta stránka nemůže fungovat, a začněte od toho. Jo? Takže ve chvíli, kdy máte nějaký, řekněme třeba objednávkový košík nebo nějakou lead genovou stránku, tak začnete tlačítkem, pak k tomu přidáte formulář, pak k tomu přidáte nějaký nadpis a takhle tu stránku budujete vlastně jakoby ze spoda. Místo toho, abyste si řekli, chci tam slider, chci tam prostě parallax. Jo, do teďka jsem neviděl jedinou studii, jediný AB test, který by mi ukázal, že parallax zvyšuje konverzi. Jo, je to věc, která ten web za A zpomaluje a za B je to taková kravinka, která spíš jako podrbe designera po oušku a řekne mu, jak je jako módní, ale jinak to moc nefunguje. A třetí princip je prázdnota. Počítejte s tím, že to, co na tu stránku dáte, je stejně tak důležitý jako ten prostor, který je kolem toho. Jo. Já vám zase dám příklad, který vlastně není z webu, ale ten prázdný prostor má velkou důležitost v tom, že on vám mezi těma elementama, které na té stránce jsou, velice dobře ukazuje vzájemné vztahy. Mimo to, prázdný prostor jako signalizuje určitý luxus. Jo. Takže ve chvíli, kdy přijdete do HM-ka, tak chodíte mezi těma regálama jak Zoidberg takhle. A ve chvíli, kdy přijdete někam do, já nevím, Zary nebo do Pařížský, tak tam toho prostoru je daleko víc. Takže i tohle může být určitý indikátor toho,
jak moc luxusní a kvalitní ty služby máte. Tohle je fotka z instalace Jamesa Tarella, což je vlastně umělec, který dělá velký prostory osvětlený takhle jednolitou barvou. Je to poměrně zajímavý zážitek, protože když tam přijdete, tak se vlastně nemáte čeho chytit. Ztratíte pojem o perspektivě a jak je to jedna barva, tak se vám rozšířejí zorničky a během asi 3 minut začnete halucinovat, což je docela jako zajímavý zážitek. Nicméně já chci ukázat, že ten prázdný prostor opravdu může jako fungovat velice dobře. Jo, tohle je grafický designer Noma Bar, který si přesně s tímhletím hraje a vlastně si na tom vybudoval kariéru. Takže na první pohled to vypadá jako slečna nebo paní, pak tam uvidíte tu slepici a jako máte spole vyhráno. Tohle je samozřejmě jako v grafickém designu prvek, který se objevuje relativně často, zvlášť v logách a ve firmních identitách. Nicméně i na tom webu se s tím dá nějakým způsobem pracovat. No, já vám dám zase další jako mírně minimalistický příklad. Tohle je Bang & Olufsen, kdy ve chvíli, kdy prodáváte reprák, který stojí 50-60 tisíc, tak ho asi neuděláte stejně jako leták z Lidlu. No, takže tady zase je prostě ohromná fotka, nadpis a nějaký jako sympatický tlačítko malý. A samozřejmě Apple, který jsem tam jako dávat moc nechtěl, ale prostě je to Apple. Tak, a čtvrtý princip, nad kterým byste měli se zamýšlet, je samotná barva. Protože ty barvy jednak teda každý člověk vnímá trošku jinak. Já jsem měl za svoji kariéru 2 klienty, kteří byli barvoslepí a ani jeden mi to neřekl, což bylo trošku problém, protože jednomu jsem dělal mapu veškerých bankomatů v České republice a udělal jsem to zelenýma a červenýma puntíkama, tak to mi potom řekl, že to asi nebude dobrý. A druhý byl ten, v kterým jsem dělal logo pro nějakou hongkongskou burzu a vysvětloval jsem mu, že ta barva je z hongkongský vlajky a on jako krčil jmeny a říkal, to je hezký. Nicméně to, co byste si měli při volbě barevnosti uvědomit, že čím ta barva je sytější, tak tím byste si měli víc šetřit. Jo, je to stejně jako v přírodě. Ve chvíli, kdy máte zelený strom, tak ty třešně červený na něm tvoří relativně malý procento té celé plochy. Jo, takže dobrý systém je 60-30-10, kdy si vezmete svoji firemní barvu, trošku ji uberete na sytosti a použijte ji v 60%. V 30% vezmete nějakou barvu, která je k této barvě komplementární. A v 10% potom berete nějakou akcentovou barvu, kterou použijete na tlačítka a na prvky, které chcete nějakým způsobem zvýraznit. Jo, existují na to nástroje, je toho poměrně hodně. Tohle je například od Adobe nějaký color, teď tomu říkají color, původně to byl cooler. V zásadě ale to schéma je 60, pokud máte teda modrou firmní identitu, tak 70% nějaký valéry modrý, k tomu máte nějakou akcentovou barvu na tlačítka a podobně, a pak nějakou komplementární barvu, která se k těm dvěma nějakým způsobem hodí. Já vás jako nechci učit design, vždycky je dobrý, ale v chvíli, kdy vám grafik něco přinese nebo vybíráte nějakou šablonu, tak abyste si uvědomili, že existuje něco jako barevnost a že se s ní dá tak nějakým způsobem pracovat. Tohle je konkrétní příklad teďka ode mě. Aktuálně tohle jsou farmaceuti, kteří hlídají bezpečnost léků dlouhodobě a mají žlutý logo, takže jsme si řekli, OK, bereme prostě kombinace žlutá, černá, šedá a uděláme to vlastně veškerý web uděláme takhle. Jo, vypadá to trošku jako Legoland, ale pro toho klienta to funguje velmi dobře. Už teďka říkal, že ve chvíli, kdy jede na nějaký akce, tak všichni mají žlutý trička a jsou jako nepřehlednutelný.
Takže i s tímhle se dá nějakým způsobem pracovat. Pak pátý princip, ten by vás měl zajímat primárně, protože s písmem se dá velice dobře pracovat. Nicméně málo kdo ve chvíli, kdy si tu šablonu vezme, tak s tím písmem něco jako dramaticky dělá. Já vás nedám vám žádný tipy, jako který písmo je dobrý nebo který je špatný, to se ani nedá. Nicméně dám vám zase příklad jako ze své praxe. Ve chvíli, kdy se o mě ví, že mám rád písmenka a zároveň jsem vyštudovaný architekt, tak se dostanu k projektu, jako je tohle. Tohle je v ulici Bíblová a my jsme si spolu s panem architektem Klejnou řekli, že vezmeme slova z vlastně básnický sbírky a použijeme na fasádu, takže tady jsou vlastně prosvětlené panely fasádní, na kterých se dá nějakým způsobem číst jednotlivý slova, které jsou v tom schované. Takže to potom funguje tak, že když kolem toho procházíte, tak tam většinou je nějaká banda Japonců, který se snaží zjistit, co je tam vlastně napsané. A funguje to velice dobře a je to podle mého hezčí než i ten barák vpravo, i ten vlevo. A důležitost textu je samozřejmě, si uvědomíte až ve chvíli, kdy ten text vypadne. Tohle je příklad Alzy bez textu a je vidět, že to moc funkční není. Kdybych byl hajzl, tak jim odmažu i to Ačko z loga. Nicméně ten web je jako bez textu vlastně nepoužitelný. Za mě to, v čem byste měli, nebo na co byste měli dbát, je jednak nějaká minimální velikost písma. Takže v tuhle chvíli cokoliv pod 16 pixelů za mě je jako příliš malý z pohledu nějaký použitelnosti. A pak je důležitý, aby ty jednotlivé prvky webu, nebo prvky textu, který máte, aby byly na nějaký typografické škále. Jo, což znamená, primárně jde o to, aby nadpis první kategorie, druhé kategorie, perex a běžný text byly od sebe dostatečně vzdálený, co se týče velikosti. Případně to můžete ještě zvýraznit nějakým řezem a tak dále. Ale v zásadě je důležitý, aby ten člověk ve chvíli, kdy to nevidí takhle všechno najednou, tak aby byl schopný říct, hele, tohle je ten nejhlavnější nadpis, anebo hele, tohle je nějaký podnadpis prostě druhý, třetí úrovně. Jo, zase souvisí to s nějakou semantickou logikou a pochopitelností té dané stránky jako takový. Jo, naštěstí už nejsme v 90. letech a 10-pixelových fontech, ale pořád si myslím, že v profuru lidí ten text na webu je relativně hodně malej a ve chvíli, kdy budete tak starý jako já, tak začnete zjišťovat, že pokud máte nějaké nepříznivé podmínky typu sluníčko nebo jste unavený, protože vás děti nenechali vyspat, tak ten šedý text na bílý ploše jako nevypadá dobře. Jo, já vám ukážu dobrý a špatný příklady. Tohle je Matěj Latin, což je slovinec, který má takhle udělaný web. To je za mě dobrý příklad, i s ohledem třeba na ten white space, na ten prázdný prostor, i s ohledem na to, že tady prostě vyčlení něco, co se vymyká té struktuře symetrický a tím na to přitáhne pozornost. Tady je příklad i dnes, kde si myslím, že je to blbě, protože všechny ty texty vypadají téměř stejně. Všechno je to stejnou velikostí a nedá se v tom příliš dobře orientovat. A tohle je na druhou stranu web Hlídacího psa, což je nějaká neziskovka. A tam si myslím, že je to udělané trošku líp. Možná protože jsem to dělal já. Šestý princip je kontrast. V zásadě jde o to, aby ty věci byly co nejrozdílnější od sebe. Jo. Takže tady je blbej příklad, respektive ten web je moc hezký, ale ten šedý text na tom bílém pozadí ještě v nějakém tenkém řezu vypadá sice na retině krásně, ale ve chvíli, kdy se na to podíváte jako cílová skupina lidí, který třeba
teprve o Macu uvažují a jste na HDčkovém monitoru za 3000, tak si myslím, že začínáte mít trošku problém. Podobně minimalistický e-shop s teniskama ETQ, který používá zase šedou na šedý, ale je to prostě daný tím, že chtějí být cool a jsou to Francouzi a ty někdy jako ty s tím webem vždycky trošku jako zápasili. Já si pamatuju ještě, když jsem dělal ve firmě, že jsme tam měli nějaký problém s kódováním a mezery se nám ukazovaly jako nějaký nesmyslný znaky a Francouzi to chtěli vyřešit tím, že tam budeme cpát průhledný GIFy, takže... Ale to už je historie dávna. Naopak tady Spotify, kde ten kontrast je velmi výrazný, i přestože používají jako gradienty na pozadí. Zase je to kombinace nějaký jako relativně komplementární barvy a toho, že i když to bude černobílé, i když to bude, na to bude svítit sluníčko, pořád to tlačítko je jako velmi viditelný. Tohle je druhý příklad, což je Unbounce. A tady je to úplně jako ložený v tom, že tohle jsou přímo komplementární barvy, v tom barevném kruhu jsou přímo naproti sobě, takže tohle funguje dobře. A tady evidentně chtěli tomuhle dát menší váhu, takže použili tlačítko nějaký jako druhý úrovně. Jo, to vidím taky docela často, že na těch webech je tlačítko, který má jako výraznou barvu, ale pak těch tlačítek je tam na té stránce 5 nebo 6 a všechny jsou vlastně stejně důležitý. Takže pokud budete vybírat tlačítka, tak se snažte vymyslet nebo použít dvě varianty. To primární tlačítko, kvůli kterému ta celá stránka existuje, pak nějaký sekundární tlačítka, u kterých vlastně, nechci říct, že není důležitý, že na ně lidi kliknou, ale jsou vlastně potlačený oproti tomu původnímu. A poslední princip je velikost. Těch slajdů už moc nebude, protože jsem se na tomhle trošku zasek, na tom obrázku, abych vybral pořádnej. Takže chvíli počkám. Tohle je velká newyorská agentura, která se jmenuje Huge a hraje si s tím, že má malilinkatý logo a pak ohromný přivítání. Nemyslím si, že by to bylo úplně jako úžasný, ale oni si to můžou dovolit, protože jsou natolik velký, že ten web v zásadě už moc nepotřebujou. A tady je Firefox, kdy dojdete na stránku stáhnutí Firefoxu a je vám naprosto jasný, že to nejdůležitější na tom je tohle obří tlačítko s logem, s třema řádkama textu a ještě s nějakým podtextem. Takže to jsou v zásadě principy dobrýho designu, na který byste měli myslet ve chvíli, kdy vybíráte šablonu a máte už odškrtaný všechny svoje technické požadavky a funkční požadavky. Zkuste se na to podívat i pohledem uživatele, pohledem nějaké jako psychologie a toho, jak ten web bude v reálu fungovat, protože není to jenom o tom, na jak rychlém serveru to běhá, ale je to i o tom, že ve chvíli, kdy ty lidi budou mít problém ten web používat a ten web uděláte méně užitečný, tak těm lidem se to bude, budete jim vlastně komplikovat život úplně zbytečně. To je za mě všechno, vybírejte šablony chytře a já vám držím palce. Děkuju moc. Takže děkujeme. Já jenom ještě, než začnete odcházet, nebojte se, už na ten nebude fronta a ještě bych rád, byste chvilku počkali, protože sem přijdou lidi ještě z developerské sekce a bude to nějaké oficiální zakončení, takže už nikam nepospíchejte, nebudete čekat dlouho, už na ten je připraveno 5 lidí, kteří se vás pak rozeberou, takže nikam nepospíchejte. Otázky. Ondro, máš tady poklonu, fantastická prezentace, u toho pár lajků, super. No, tak to nic. Pokud jsem tvůrce templates, jako asi šablon, asi pravděpodobně na WordPress, nevím, je víc prodejnější template s více variantami, barvy, layout a podobně, nebo raději udělat template bez variant? Já bych šel do kombinace, protože
Já jako typický uživatel ve chvíli, kdy koukám na šablonu, tak za mě je důležitý, abych měl pocit toho, že si můžu vybrat, ale zároveň jsem nebyl zahlcený tím, že si budu vybírat ze 120 variant. Takže pokud já bych byl teda v jiném paralelním vesmíru tvůrce šablon, tak bych udělal šablonu, která má třeba 3-4 varianty. Určitě ne víc. Ono se i ukazuje, že 3-4 je optimální číslo kvůli, řekněme, nějaký rozhodovací paralýze. Jo, že pokud máte třeba web, tak nad ohybem máte nějaký výhody a tak dále, tak pokud jich tam dáte 5 nebo 6, tak už funguje princip primacy a recency, což znamená, že ty lidi se podívají na první a pak na poslední a ty mezi tím víceméně vypouštějí. A ve chvíli, kdy je tam dáte 3-4, tak si ty lidi vlastně přečtou všechno. Jo, a funguje to samozřejmě i na tom designu. Těm lidem vlastně ušetříte fůru starostí s tím, že mají příliš mnoho věcí na výběr, protože to znamená, že si radši nevyberou nic. Super. Je to všechno. My ti moc krát děkujeme. Děkujeme za přednášku.